Harry. Harry. Kurva, co to chcete? Chci si s tebou promluvit o různých věcech. Won't you spare me over till another year? Co to zpíváte? Tohle já... To vůbec neznám. With ice cold hands taking hold of me. Well, I am death, none can excel. I'll open the door to heaven or hell. Oh, death, someone would pray. Could you wait to call me another day? Ich, to jsem si notoval z mých starých skript jednu písničku o masturbaci. Víš, Harry, já jsem zpěvák, býval jsem zpěvák velkých bálů a jsem ze skupiny Led Zeppelin. Věděl jsi o tom? Že jsem z Led Zeppelin ze skupiny, chápeš? Ta stará skupina už je mávno mrtvá, už 100 let už. Nikdo nežije, víš, já je přežil.